Už to půst láskou. Dobře, dejme na to. Ještě předtím, než se vrneme do videjka, tak budu moc rád, jestli kouknete dolů popisku. Mám tam svůj merch, budu moc rád, jestli ho pořídíte. Má tam taky samozřejmě Hackery, který máte na Levno Shopu, což je náš sponsor našeho houseu. Takže když tak nejde nákup, ale hlavně kupujte Hackera, jo? Díky. Jdeme na to. Freshmeni působili jako parta, která navždy změní Česko. A jo, tam byl vlastně Vítek Handys. Jonda, výborně. Misa, ten mi nikam nejvíc chybí. Doktor, ten mi zase nejmíň chybí. Samozřejmě po Handysovi. Ty doktore, on mi říká, že za mnou přijede a se doma je na mě. YouTube. A vypadalo to víc než nadějně, když v to se propadly do spirály lží a utajování. Jak je možné, že se jedna z největších skupin youtuberů v Česku takhle chce rozpadla a kdo za to vlastně může? Kanál vznikl v září 2019, ale historie freshmenů sahá ještě dál, a to do momentu, kdy se setkal Handys a Mory. Do 2013! My jsme se setkali ve 12, co? Jasná lež! Poprvé se potkali ve videu, kam si je přizval Vetus. Pořádně se však poznali až na Geekem. Kámo, odkud to ví? Ne, počkej, seriózně, odkud to ví? Po letních prázdninách. Sedli si a zrodila se tak mi... Kámo, odkud to jako reálně ví? Až já mu jdu napsat, jako... Kámo, tohle jako nikdo neví, ty vole, ne, snad. Jak se jmenuje Bigge. Kámo, koukám právě na tvůj, ty vole, na to tvoje videjko, jsem ve 30. sekundě a jsem jako vystrašený. Odkud víš tady ty informace, jako... Jak jsi jako zjistil, jako kde jsme se setkali, kde jsme byli poprvý, teda kde to, jako WTF? Kámo, to mě třeba zajímá, co mi odpoví ten debil, jakože tohle to není normální. Kámo, what? Myšlenka freshmenů. Handys měl takovou myšlenku už delší dobu. To je Jonda, chat! To je Jonda! Rostomilou šlamač dívčích srdcí, ty panic. Možná, no, asi jo, no. Jaj, Rostomilou. A kámo, čum, furt řetízek, indakrk, ještě 30 kilometrů. A jeho největší inspirace byly TGF Pro. Jejich nejkontroverznější věc byla mikrovlnka. Aha, já možná, že jsme dělali podcast, a teda videjko o tom, kde jsme... Aha, to je možný, protože to zjistil. Kterou si přicementoval k hlavě, Jay. Víceméně to byla inspirace pro tenhle ten channel, že prostě... Což vzhledem k stylu jejich obsahu, byla pouze otázka času, kdy se něco vymkne kontrole. Kamor, jako reálně, seriózně? Handys si chtěl sám na svoji hlavu přicementovat, kámo, mikrovlnku. Jakože to seriózně chtěl udělat. Nedělám si p***. Já jsem jenom říkal, že kámo je to na p***. Že kámo, že jakoby, když je to jako tvrdé, tak se to jakoby rozpíná, že jo. Aby mu to jako tu hlavu jakoby nevobrštilo. První video freshmenů vyšlo 15.9. v roce 2019. Původně mělo jít pouze o duo Mory. Kolik to má zhlídnutí? 500 000? No nic, chat, tak jo. Tak já jdu se točit tady. 15.9. v roce 2019. Původně mělo jít pouze o duo Moriho a Handyse. Ty p***, jsem fakt hubený, jako fuj. Načaly se tak klasická videa, scénky ze zákulisí a povídání. Netrvalo to dlouho a k freshmenům se přidali noví členi. Doc Tom a krátce na to i Vítek. Začal se z nich stávat tým, což původně nebylo v plánu, ale perfektně to hrálo do karet. Videa sledovala 100 000 diváků a několik videí pokořilo milník 1 000 000 zhlédnutí. Jo, super video, nejlepší kámo video na světě. Ale do teďka si pamatuju svůj bezmoc. Když tupec Doc Tom neumí házet mobilem, kámo. Jakože to, jako zase, kámo, tohleto video bylo naprosto real. Všechno se tam, kámo, ty pocity všechny byly real, já jsem byl úplně f*** z toho. To, co se na povrchu jevilo jako perfektní parta, se ve skutečnosti ale blížilo ke konci. Jednoho dne se Mory neukázal na natáčení, což Handy se pochopitelně mrzelo. Jenže Mory mu se prostě nechtělo jezdit, buď byl línej, nebo měl jiný problémy, prostě jsme si řekli, pro... Halo, tak to nebylo! Proč je ve freshmenech, když na freshmeny nechce natáčet? To jako úplně postraná smysl. Ve videích se tak objevovali různí hosté, jako Oli, Misat, Koťas a pár dalších. Přeneslo se to až do bodu, kdy Handysovi došlo, že Mory se už měsíce neukázal a v důsledku toho ho freshmeni vyhodili. Takhle to nebylo, jenom tady to jako bylo trošku úplně jinak. Tady, proč jsem nebyl na první natáčení s freshmenama, byly rodinné důvody. Byly rodinné, kámo, důvody. Můj děda měl, kámo, narozeniny, vždycky narozeniny slavíme prostě u jeho doma, u něj doma. A já si ten pamatuju, že já jsem měl jsem celý týden školu
A pak jsem celý víkend jezdil, kámo, celý víkend jsem jezdil k Handysovi domů, tam jsme celý víkend dělali, v neděli jsem jel ráno domů, vrátil jsem se odpoledne a potom jsem zase samozřejmě šel do školy, takže já jsem neměl vůbec volný čas. A já vím, že jeden víkend jsem šel do a to Handy se, kámo, tak nasral, kámo, ani si nedokážete představit, jak ho nasral, ty kokot. Že jsem prostě si dovolil jít na rodinnou oslavu místo toho, abych byl s nima. A to je, kámo, už jedno teď, jo, jakože teď už je to, kámo, úplně jako jedno. Úplně jedno, jako co se stalo, jenom, že to... Pak už tam byly ty videjka tady, ty další, a tam už jsem já nebyl, protože kluci mě vyhodili, to už jsme tehdy řešili, vole, to už je, kámo, strašně starý, tady nemusím říkat po druhý. Smysl? Ve videích se tak objevovaly různé... se to až do bodu, kdy... Tady už jsem byl vyhozený. Tady už jsem byl dávno vyhozený. Tady jsem už dávno nebyl. Tady jsem se znova vrátil, protože mi kluci řekli, ať se vrátím. A pak už jsem tady už tam nebyl kvůli tomu, že, kámo, třeba videjko kouříme alkohol, mi, kámo, šlo, kámo, totálně přes prsty. Lež? Kámo, proč bych lhal? Kámo, vtf? Kámo, co? Kámo, mám po asi... 4 nebo 3 letech potřebu lhát na něco takovýhle, kdy, kámo, několik lidí, dokonce samotný Vidadu, který nás měl pod sebou, řeklo, že Handys je skurvený lhář, který nic neříká popravdě, když to rozebíral celý internet a celý internet vydal za pravdu, co jsme tam dělali, že prostě Handys je kokot, který nám neukazoval faktury, nedával nám peníze a tak dále. A já jsem v tom ten lhář, kámo, co meleš do píči. A kámo, třeba tohle z toho mě nejvíc nastaralo, že lidi si o mě mysleli celou dobu, že já jsem ten špatný v tady té situaci. Nejvíc, všichni, kámo, na mě házeli tu špínu, že já jsem ten kokot. A jakmile se ukázala ta pravda, že já jsem, kámo, v právu, tak nepřišla mi jediná omluva za to, že se ke mně někdo choval hnusně, skrz to, že, kámo, si myslel, že Handys mluví pravdu. Nikdo. Handysovi došlo, že Mori se už měsíce neukázal a v důsledku toho ho freshmeni vyhodili. Na první pohled se to z Moriho strany může zdát nezodpovědné nebo i sobecké. To ale ještě nikdo nevěděl, jaký byl doopravdy důvod za tím, že se vyhýbal natáčení. Freshmeni sice ztratili Moriho, ale finančně si nevedli špatně. Začali spolupráci s Mobile Foxem, Pompem nebo i s KFC. V jednom videu freshmeni koupili úplně všechno z KFC. To by samo o sobě nebylo problém, kdyby video nebylo lehce zavádějící v tom, že vlastně nic nekoupili. V popisku videa sice uvedli, že se jedná o spolupráci, ale celé video je podané tak, že nějakým zázrakem objednávku za 11 000 korun dostali zadarmo. Kámo, tomuhle uvěřilo hrozně moc lidí tehdy a já jsem říkal klukům, jakože kámo, že mě tohle hrozně napíču, že my jsme tím lidem řekli, kámo, že jsme to jako dostali jako nějakou akci, že někdo to má prostě zadarmo. A mě řekli, že to prostě neřeším, že to prostě takhle je. No co, jako, kaj se to udělal dobře, ale my se to udělali na... Pozorli přímo pro naší provozovnu, že navštívíte nás s vaším videem a s vaší show, tak já vlastně tu celou objednávku pozvu, souhlasíte? Takže 11 494 korun nemusíme teda platit. Přesně tak. V tomhle videu se freshmeni vyjádřili tak, že to byla především chyba v komunikaci. Nebudeme si nalhávat, to video je spolupráce, ale oni po nás prostě chtěli, abychom se tvářili jako, že to spolupráce není. Tady ale problémy teprve začínají. Chvíli na to vyhodili i Doktoma, který je údajně okradl o 6 000 korun při videu v Amsterdamu. Což si ale rychle vyříkali a Doktom se tak vrátil. I přesto, že tenhle problém se jednoduše vyřešil, tak celá tahle situace napověděla, že komunikace bude velký problém pro freshmeny v budoucnosti. Po vyhození Moriho totiž začala klesat morálka a točilo se méně videí. Freshmeni měli až měsíční pauzy a nevypadalo to dobře. Mori se proto do freshmenu vrátil, ale objevil se pouze v jediném videu. Zdálo se, že to celé akorát oddalovalo problém, který je nevyhnutelný. Mori si stěžoval, že mu nepřijde content v pohodě a taky, že mu v catch... Vidíš, kámo, vidíš? I po 3 rokách říkám úplně to samé, co tady je. Takže shut up. On utopili mobil. Handys mu mobil dal náhradní, ale jeho táta ho přesvědčil, aby po něm chtěl peníze. Prostě táta mi řekl, že radši... No, tady to nebylo, jenom bych chtěl říct, táta o tom, co mu nevěděl. Oni chtěli nějaké ty peníze, protože kdo ví, jestli tě někdy nepojebe. A teď jsme tady, kdy nás pojebal, takže jsem fakt díky tati, že jsi mi řekl, ať mu ho nenechávám zadarmo, nesplatil to. Vítek, kámo, čuna Vítka, hajzl, kámo,
nechtějící, nepřátelský kamarád. Díky tati, že jsi mi řekl, ať mu ho nenechávám zadarmo. Čum na hajzla skurvenýho vítězskýho, vole. Aha, to bude bude ještě tyhle nasypu na hlavu, zmrdovi. Platil to, takže mi mobil dal zpátky. A k tomu Handys začal tvrdit, že Mori pro freshmeny vlastně nic neudělal. Mori se podělil o jeho stranu příběhu a údajně na freshmenech prodělal okolo 20 000 korun a nevrátilo se mu to. Jsem v minusu asi 15 000, možná že aj víc, možná že 20 bych řekl. Jediný Moriho výdaje jsou cesta na natáčení, což plásnu třeba 200, tam a zpátky. A 600 korun každý ten den. A mně přijde, že úplně zapomíná na to, že jsem mu vždycky platil jídlo. Za nakupování poslepu, to je jediný video, kde on něco utratil. Tam utratil a... Jo, to jsou ty hořící prachy, vej, šata. 5600. A poslední kapka pro Moriho bylo video Kouříme alkohol. Tohle video samo o sobě by byl dobrý důvod k odchodu asi pro kohokoliv. Jelikož málo kdo by chtěl být s takovým obsahem spojován, obzvlášť když velkou část vaší komunity tvoří děti. Videa začaly vycházet ještě víc nepravidelně a divákům bylo jasné, že se něco děje. Veškeré spekulace ale rozlomilo video, které vyšlo 8. listopadu v roce 2021. Handy s ním oficiálně zmínil rozpad freshmanů v jeho vlogu. A o den později vydal na kanále Showmeni video Konec freshmenů. Byl tady ale klasický problém toho, že video nepůsobilo upřímně. Se smutnou hudbou v pozadí to působí, že se Pianko, video zbytečně snaží hrát na city. Prvně v něm Handy zmiňuje, že má kluky rád a budou mu chybět, ale ke konci videa se do nich náhle pustí. Podle Handy se zbytek týmu odešel, protože si chtěli něco z freshmenů vydělat, ale to Handy nechtěl a tak se rozešli. Svoje bývalé... Já jsem úplně na tu kauzu, jak to celý bylo. Ty jsi si vzpomněl, ty vole, tady tím, že Andy říkal, že my nevyděláváme z freshmenů a tam na ty freshmeny každý měsíc, tyhle, 200 tisíc. Tady, a pozor, mobil Fox, 150 tisíc, pozor. Ale kamarády tak ve videu vykresluje jako hladové po penězích. Celý ty rozpady kolem freshmenů za všechno prostě můžou jenom peníze, nic víc. Co ale Handy pravděpodobně nečekal, je lavina negativních reakcí, kterou toto video spustilo. Doktom dohromady s Vítkem se omluvili Morimu a natočili s ním reakci na konec freshmenů ve stejný den jako Handys. Říkali, že Handys měl vlastní slovo a oni byli jako zaměstnanci, které zhazoval. Ve videu byli trochu drsnější, padaly vtípky a nebylo tak seriózní jako to Handysovo. Tohle je doba, kdy se fanoušci začali dozvídat celou pravdu o freshmenech. Na začátku si údajně freshmeni slíbili společný účet, ale ten nikdy nevznikl a nikdo krom Handy se do účetnictví neviděl. Stav účtu mohli vidět jenom v Excelových... Hladové po penězích, to je připomíná jednoho nejmenovaného Trululv. V tabulkách u Handyse doma. Nedostávali jsme žádný přehledy, jo. Handys měl akorát svoje Excel tabulky, které jsme viděli, jen když jsme k němu přijeli a ještě jsme se jako teoreticky museli doprošovat, aby jsme něco takového viděli. Kámo, že Vítek taky slousnul, ty vole. Vy si kámo, myslíš, že jí slousil, hned to má, ten je furt stejně hnusnej. Děli. Taky si slíbili, že z freshmenů nebudou vydělávat, ale všechny peníze, co do videí zainvestují ze svého, se jim vrátí. Bohužel, tady se lži nezastavili. Před videem bylo řečeno, že vlastně všechny peníze, co do toho vrazím, tak se mi vždycky vrátí. Momentálně jsem z freshmenů v mínusu asi 18 tisíc a už v životě neuvidím tady ty peníze. Pro Moriho to byl teprve začátek. Nejen, že začal odhalovat pravdu o freshmenech, ale taky odhalil, jaký byl Handys jako kamarád. Tohle pokračovalo špatnou a chaotickou komunikací ze strany Handyse. Zbytek týmu krom Handyse neměl přístup k Instagram profilu a Handys ani nedával do popisku videí YouTube kanály zbytku freshmenů. Aby to bylo ještě více nefér, tak sekce videí, kde o nich mluvil, vystříhával. Kolikrát někteří z freshmenů doslova mrhali svým časem, když jezdili za Handysem do Hradce Králov... Kámo! Kde verkitu... Jo, kurva, do píči! Verkitu... Vertikutátor, kde to je, kurva? Aaaaaa, do píči, kámo, to si pamatuju do dneška. To si, kámo, pamatuju do dneška tady to. Já jsem to asi nikdy možná, že neřekl, protože mi to přišlo úplně, kámo, stupidní. Já jsem odsaď, freshmeny mě vyhodili, říkám, OK. Měl jsem tam ten vertikutátor a říkal jsem, že pro něj s tátou dojedem. Bohužel jsem na to neměl, kámo, nebo táta spíš na to neměl čas tam dojet, protože to, kámo, byly 3 hodiny tam, 3 hodiny zpátky, takže jsem to měl 6 hodin, jako jenom tak.
A tak jsme tam nedojeli proto, protože já jsem to nemohl vzít, kámo, to byla sekačka, já jsem to nemohl vzít autem. Teda tím, nemohl jsem to říct, vzít autobusem. Já jsem to vzít autobusem. A jak jsem mu řekl, že tam chvilku nechám, byl tam měsíc a já jsem se za 2 měsíce cca vrátil, protože už jsme spolu komunikovali, jakože se teda vrátím, cca, nevím jak to je teď. A já jsem tam přijel a říkám, kámo, kde je můj vertikutátor? Jakože já jsem dneska byl dohodnutý, kámo, že pro mě prostě táta v neděli přijede, já jsem tam totiž byl v pátek, a že táta pro mě v neděli přijede a vezmeme rovnou tu sekačku, ať to máme, kámo, z krku. A on říká, že není, že ho vrátili. Že ho vrátili, kámo, já se to pamatuju do dneška, že ho vrátili. Říkám, OK, dobře, tak mi aspoň dáte peníze, ne? Mlady. Co myslíš? Vrátili mi 2000 korun? Ani kokot. Ani kokot. A nejlepší bylo, že my jsme tam dělali tu pizzu, myslím, tehdy ze vším. A možná, že ještě ty šipky do ruky, které se pak smazaly, protože to bylo hodně, hodně kontroverzní vůči YouTube, že tam určitě dal červený dolar, tak jsme to museli smazat. Takže tam ještě někde je, nevím. A my jsme šli do jejich, kámo, do takový kůlničky, že tam měli. Kámo. A hádejte, co tam bylo v té kůlnice rozbalenýho. No jasně, vertikutátor. Kámo, já říkám, co to je? Kámo, to je to moje? To je to moje? A on, ne, to je jiný, to je druhý, co se táta teď kupoval nedávno. A já jediný, co jsem řekl, tak aha, tak jo, no. Kámo, jakože seriózně takhle to fakt bylo, jakože bez prdele, fakt to takhle bylo, jakože hrozná pravda. Drž píču, jak spolu z Paříže, skurvenej, změnil ses. Ale Handysovi se v ten den nechtělo točit a přijeli zbytečně. Používání původní dohoda o dávání výdělku do videí nevydržela. Mori říkal, že videa nestály za stolik a třeba cesta do Amsterdamu se vešla do 25 tisíc korun. Údajně někam celkově zmizelo pár set tisíc a možná až 500 000 korun. Společná reakce Vítka, Doktoma a Moriho vyšla v době, kdy vyšla i Handysova videa, takže nebyla šance na ně zareagovat. Všichni z nich proto vydali vlastní vyjádření, kde se shodují, že Handys lhal a hrál na city. A pamatujete si, jak Handys říkal, že se videa snažil nefejkovat? To taky nebyla úplně pravda. Vítek ve své reakci zmínil, že ve všech videích, kde někdo něco vyhrál, ve skutečnosti nikdo nic nedostal. Což potvrdil i Doktom a Mori. Ani jedno video, kde se hrálo o nějaký peníze nebo se měl něco platit, tak bylo fake. Koťas vyhrál 10 tisíc, ano, sice je vyhrál, ale jak Handys říkal, tak je členem freshmanu, takže to jsou freshmanský peníze a vrátí se zpátky do videí, takže zpátky na jeho bankovní účet. Hra. Ale to je, kámo, jako v pohodě tady to, víš, jakože... Mlady. Jakože, ale to je v pohodě tady to, to dělá, kámo, 90% youtuberů tady to, že udělají akci o nějaký peníze, že to dají do náhledu a tak dále, že tam daný o 20 tisíc korun nová akce, jo, a pak vlastně jsou domluvený s těma dalšíma, že prostě nic nedostanou, protože pro ně je to ztrátový, jako extrémně ztrátový, pokud to samozřejmě nejsou jako nějaký lidi z ulice a tak dále, jakože prostě řekneš OK, pojďte si teď zahrát, nebo nějaký akce, spolupráce a tak dále. Čau. Protože jednoduše a prostě to video, pokud ty jim chceš dát 100 tisíc, 10 tisíc tím lidem, nebo 20, tak si to prostě pak už to video jako nevyplatí. Nevyplatí si to, nemáme tady takový peníze za ty videjka, jako mají Američani, Angličani a tak dále. Nemáme na to peníze a právě proto se takhle fejkuje, to je jako celá v pořádku, jo? Ale tam byla ta věc o tom, že Handys říkal, že to kluci vyhráli, to jsem jim dal já z těch freshmanských peněz a ono tak nebylo, kámo, všechno tam vždycky bral. To bylo nejvíc, kámo, nejvíc. A o 30 tisíc, kdo ty peníze dostal? Nikdo. Já jsem, ano, vyhrál jsem v týře 30 tisíc. V následující, když se vypla kamera, tak Handys udělal joink. A byl jsem vlastně na stejný zase, byl něco jsem byl předtím. Pokud teď Handys nechce být za totálního čumáka, ať ukáže všechny faktury, co jsme dostali z freshmanu, a pokud je to chlap, a je to správný člověk, ať to dá na charitu. To se ale nikdy nestalo. 7.12. Kámo, proč by to nemohl dát na charitu, kámo, víš co, jakože, když už ty peníze zůstaly jenom jemu a nechce nám to dát, tak ať to, kámo, prostě dá na nějakou dobrou věc, ať celý ten projekt do píči není jen tak jako na úplně vohovně, víš, jakože úplně vohovně, tak ať to dá na něco dobrýho.
14. v roce 2020 Handys vydal reakci na videa Vítka, Doktoma a Moriho, která měla téměř 2 hodiny. Tohle video... A to bylo to 10-hodinový video toho, Checklouda tady toho, nebo 5-hodinový, nebo kolik to bylo? Mu moc ale nepomohlo. Podával v něm podivné argumenty, neukázal účetnictví, jelikož ho jen četl z monitoru, aby se neřeklo, a reagoval především na to, co se mu hodilo. Po dobu videa měl arrogantní tón hlasu, několikrát si protiřečil a házel špínu na zbytek freshmenů. V průběhu celého videa volal s jeho kamarádem Kubou Patákem. To byl taky průser tady to, kámo. Ježišmarja, škoda, že o tom nemůžu povídat. Jaj, to, kamo, v ráda akorátě se dá tady to. Který mu několikrát říkal, že se většina věcí řečených ve videu nemůže vydat. A video kvůli tomu později taky smazal. Bohužel pro Handys na to už bylo pozdě. Videa se i hned uchytila většina reakčních kanálů a tohle celé fiasko pravděpodobně navždy potopilo Handysovu reputaci. Let's fucking go. Handys to ale nevzdal. Rozhodl se, že freshmanům dá ještě šanci, ale trochu jinak. Handys změnil celou crew a přidal do ní svoje kamarády, kteří nahradili ty předešlé. Už od začátku všem bylo jasné, že to nebude fungovat. Celé tu působilo jako freshmení z vyše a díky tomu vyšly pouze 3 videa. Mezitím Vítek vydal další video, kde odhalil, kolik vydělali freshmení jenom z reklam. Následně se objevil Kuba Paták na streamu u Moriho a Vítka a tentokrát byl člen nových freshmenů. Tvrdil, že si zařídili smlouvy a i společný účet, aby to nedopadlo jako předtím. Komunikace ale drhla a jediný člen freshmenů Filip měl vlastní byt, kde se mohlo točit. Někteří z crew se nepohodli a nepodepsali tak novou smlouvu. Handy se důsledkem toho rozhodl, že chce skončit. Nebylo to ale tolik jednoduché, jelikož noví členi crew sice nesouhlasili s Handysem, ale ve freshmenech chtěli pokračovat. Nicméně Handys jim kanál předat nechtěl. Chvíli se zdálo, že tahle celá kauza bude mít i dobrý konec. Když se Vítek na hovoru s Handysem dozvěděl, že Handys plánuje dát nějaké peníze zpátky staré crew a svoji část na charitu. Vítek s Morim mezi tím přiznali, že na základě jejich odhadů ohledně spolupráce a výdělků nezmizelo tolik peněz, jak si mysleli. Handys nakonec některé peníze staré freshman crew dal. Nebylo to ale všechno a jak to dopadlo s charitou, které měl dát svůj podíl, bohužel nevíme. Bývalý Tak jenom takhle jo. Já jsem tehdy, kámo, tehdy za ty všechny peníze, co jsme tam, kámo, udělali za ten půl rok, myslím, že to bylo třeba kolem 500 000, si myslím, že tam prostě bylo. Teď, když to vezme ty 3 roky, tak to možná, že vydělali přes 1 000 000 ty videa všechny. Možná, nevím, to teď, teď ty kámo, odsucám z prstu. Tak já jsem dostal, já nevím, kolik jsem dostal, 12 000 zaplaceno. A kluci třeba, Vítej dostal třeba jako 4 000 a Doktor třeba 3. Kámo, jako fakt, no píču, kámo, fakt jo. Vždy, když jsem šel spát, v té době jsem si zapl Checkcloudovu reakci a vždy, když jsem vstal, tak to ještě hrálo OMEG a jo, ty ve zlatý časy, ty velký Checkcloud nemlal hovna, vole. Členi jako Mori, Vítek nebo Doktom dnes mají své vlastní YouTube kanály a očividně se jim hodně daří. Handy znovu po delší době začal pravidelně natáčet videa a vypadá to, že se v obsahu spíše hledá. Z celé této kauzy si všichni členové freshmenů pravděpodobně odnesli spoustu zkušeností jak do svého kariérního, tak i osobního života. Budu rád, když zvážíte odebírání tohoto kanálu a vidíme se... Dobrý videjko, ty vole, no. Ty píčo, fuj, ty vole, tady ta nostalgie, fuj, nechci už, kámo, nechci. Ještě by mohl ten debil udělat, kámo, reakci na Morvec, co se tam stalo. No a už to, kámo, bude komplet, vole. Co ještě může být za další kauzičku, ty kokot.